Tak co, už to máš hotový? Jo, už tady poslední, no. Dobře, dobře. Tak jdeme na to, ne? Jo. Dobře. Ne, Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Takže zdarec lidi, zdravím vás u dalšího videa ze stavění městečka, ale dneska vlastně už stavět nebudeme. Budeme ničit městečko. Budeme městečko. ničit městečko, a to z jakého důvodu? Protože nám tam nějaký človíček napsal, že prostě to město stavil úplně s náma a že když my jsme postavili něco za kamerou, tak on to nemůže stavit, takže my to celý zbouráme a že prej je to zlé, kopčíme že když stavíme za kamerou, že jako se pak nedá stavit to město prostě jak, jako, jak, jak, jak my ho máme, takže prostě všechno špatně a my to prostě musíme celý zbourat a to začít od znova. Takže nebudem to zdržovat, nebudem to zdržovat, jdeme na to. Já si tady dám F5. Tak a zapaluj všechno, co můžeš. O, paráda, jo. Ty vole. A už to letí. Ale jo, tak aspoň byla se nemda, no. Ty vole, ty vole. No, tak jako nějaký hodiny jsme na tom stavěním nechali. No, to jo. Já teda si tady teďka zapaluju ty jentička, který oni už vlastně jako zmizej. Ale je to docela dobrý ohňostroj, teda musím říct, co ty na to? Jo, no. Já tady běžím ještě k tomu, co zapálit. Bohužel mám teda strach, že to nebuchne všechno. Každopádně nám to jakoby nevadí, protože my si stejně vytvoříme nový svět, že jo? Ne? No. Nebo budeme stavět na tom rozsekaném. Ne, prostě všechno špatně, no, takže. Ale helikoptera nebouchlo, tak to jí teda nedaruji. To je to ne, to by nešlo. Tak jo, dobrý, tady náměstí. Náměstí si myslím, že se povedlo, ne? No mě nejde ani vylítnout, jo. Na to mě, jo, zase. Já lítám, zapaluju, jo, jo, ta už se helikoptera zapálila, to je dobře. Každopádně oni ty TNTčka propadly dolů, takže já to tady ještě trošku dopracuju. Ty helikoptery, jestli něco zbyde, tak budu fakt docela naštvaný, že jo? Jo, cesta ta se povedla. Tam se nám nezapaluje u dálnice. Tam to asi, jo, ono se to asi zapaluje až po chvilce, možná. Ale mi to bouchne? To bouchne, ne? A nebo je to tak laglý, že už to ani nestíhá. No, nestíhá, protože já ho jakoby zapálím a ono zmizí a nic neudělá, víš, takže. Zapálím tady tenhle komínek. Zapálím náš panelák. Jo, tak tyhle ten zapaluju teďka já, takže. Fakt? No. Jo. Ale už jsem v takovém lagu, že můj počítač už to nestíhá. Ale tak, já ještě vidím, že to jakoby stíhá, tyjo, tady už vybuchuje dálnice, no pěkně. Oh, já teďka už vybuchuje, hele, už vybuchuje ten vojenský náklad. Teď už Minecraft neodpovídá dokonce. Tyjo, no, uvidíme. Tyjo. Každopádně, já teda sám za sebe musím říct, koukal jsem se do statistik, tak já jsem položil 3080, asi 80 bloků. Ty vole. Já asi 4 nebo 5 tisíc, no takže 8 tisíc týček. Mám 4 FPS, takže nic moc. No. Já už 20. Ty vole, mě teče krev z nosu, lol. Super. To je super, no. No jo, no, takže. Já se teda obávám, že to nádraží nevybouchlo, no. To mě docela teda mrzí. Jo, ono to ubejvá, jo, je to tak, jak jsem říkal. Ty vole, tak ono to vybouchlo komplet celý to nádraží. Víš, ty stavby tam jakoby jsou a zobrazuje se to. Až vybouchlý, no. Už, no. Teď vybuchuje, no, ale předtím to už bylo vybouchlý. Ty mere, pěkně se to zničilo. Ale panelák teda nevybuchuje. Panelák ten už je vybouchlý. A tak já ho ještě vidím v celku. Tam se musím zaletět teda podívat. Ty jo. No, takže dobrý, koleje, mašinka, ta už taky je srovnaná, z ní zůstal jenom podvozek, tvůj kopec ten zůstal teda, v něm zůstaly i ty, dobrý. Doufám, že vybouchnou i tady ty, jo. Tak mašinka, posunovací, ta už je taky vybouchla, dobrý. Z toho nádraží tam zůstalo něco málo z nástupiště, a hasičská stanice, tohle byla hasičská stanice? No, kde byla? Ne, ta je tamhle. Tak na ní se zaletím kouknout, jak to dopadlo. Všude jak jde vidět ten bedrock jenom. Jo no už, jo.
Všechno. No, hasičská stanice, no to jsem rád, z ní KFC, nebylo nic. to už ani není KFCčko. No, ta byla narvaná celá, KFCčko bylo taky. Panelák teda, jo, tak ten vidím teď. Ale tady zůstalo jedno auto na dálnici. Gay bar, to je asi taková nejvíc stavba, co vyšla poznat. Tyhle panelák, no, tak něco málo z nic bylo. A gay bar teda ten vydržel celý, my jsme na něj úplně zapomněli, kámo. Nevydržel, tam střecha tuše nebouchla. No jo, ale jakoby prostě... No nevydržel celý. No, no, no. No, vůbec, pojď se podívat. No ale je prostě to furt poznat jako ta stavba, někdy už bych ani nepoznal, možná policejní stanice, ta teda taky... Ten úřad už vůbec. Je, úřad, kde byl úřad? Tady, no, ty tady, bloky. Aha, jo, dobrý. Hele, tady zůstal jeden blok z té helikoptéry, lol. Čum. O kurva. O sakra, hajzl, hajzl. Jo, no, dobrý, teď jsem spokojený. No tak jo, takže jo lidi. Takže my doufám, se s váma si... teďka loučíme, jdeme založit nový svět. Ano, za... doufám, že jste si dnešní zase... video stavby města užili. No ne, však budeme pokračovat ještě na tom novém světě. No však jasný, ale jakože respektive, že jste si užili tohle město a že jste rádi, že jsme ho stavěli. A teďka už nebudeme stavět nic za kamerou, takže se mějte a smějte. Ahoj. Takže jo, zdar lidi znova, dělali jsme si z vás prdel. O kurva. Víš co nejlepší, jak teďka vole všichni už to video dávno vypnuli, jak prostě se řekli jo, tak to oni už to zničili na to serem, už na to nebudu to je jako posrali, jako teda jsou ne. Ty nejhorší, dám jim dislike, jako. No jako dislike, crafty plus, jako rusím odběr, jako omrk. Jako krochty. Krochty. No, takže asi tak, tím to jsme vám teda chtěli sdělit, že opravdu nemůžeme vyhovět všem a... tak jak je to video nahraný, tak to prostě je a vy s tím toho moc nenaděláte. Co bereme v úvahu, tak jsou komentáře, ve kterých nám píšete, co máme postavit a podle toho, kolikrát to třeba vy napíšete nebo takhle. Ne, tím nechci říct teda, abyste tam napsali teďka 60 plus postav letiště. Ale tím, že třeba někdo napíše postavte letiště, někdo jiný to napíše taky, někdo to napíše předtím, někdo to napíše pak a tak, tak my si třeba z toho vememe nějaký jako ponaučení, ne. Příklad. No, víme, že to chcete, jo, prostě chcete. Víme, že to chceme, takže vám to, teda, víme, že to chcete, takže vám to uděláme. Myslím, že když ten barák, tak to obletíš a nemusíš. No jasný barák, teda jsem vám chtěl ukázat, že to je takováhle jakoby bytovka, já se teda kouknu dovnitř. No musel... to asi nemusíš, no. Jo, to musím, protože jsme tam stavili hustý interiér, jako. Jo, sklep hlavně, pojď ukázat sklep, ten ne, je hustý. Ne, tady takhle úplně interiér, jo, úplně hustý, ty ve. Počkej, proč to je takový mini byt? To je takový nějaký moc malý tady, ne? No tohle, to je minibit, to je garzonka. Tohle je megabit, ne? Jo, on je rozdělený na dva, ježiš. No však jo. A to je nahoře, tuším, pojď. No. Že ten nahoře je úplně ten největší, jakoby. Jo, takhle. Počkej, jo, má dveře, nemá dveře. Nemá dveře, no to nevadí. Tyjo, a tady vidíte televizi, Černobyl prostě, tohle. Takže asi tak. Jinak, jak jste nám tam někdo psal, jako OMG, jako Crafty Plus, jako co to je, jako jak vole barák ze 70. let, vole, když Černobyl bouchnul 86. No, to že bouchnul, no, ale... No, tak jako že bouchnul, to bouchnul tak asi no, jako, Slaté, nevíš, jak, víš, jak se postavila celá Pripyat, celý Černobyl? Jo, přesně, když to bouchlo. Ne, tak ne, to bylo takhle, v roce 86, 26. dubna tuším bouchnul Černobyl, takže 25. dubna přišel týpek a řekl, ty vole, hele, tady postavíme město. Blask! A bylo tam, vole. Takže takhle. No, takže to asi nemusím dál rozebírat. Jo, to je jasný. Dobře. Všem. A my teda jdem stavět. Co budeme stavět dneska? Ty budeš stavět tank a já budu stavět parkoviště. Parkoviště, ano. Takže v dnešním díle, dnešní díl, což je 9. díl, bude takovej, když to řeknu, dodělávací. Nebo to jsou takové věci. Taky. Co? Taky oddychovej. No, vlastně, protože my budeme stavit prostě takový různý věci, které třeba nechcem stavit vyloženě úplně za kamerou, protože jsou takový třeba jako, že to tady hodně mění. Třeba ten panelák, ten se tak jako ztratí. Ale když tady postavím tank, tak ten by to jako tak nějak narušoval, když to řeknu. Takže prostě to tady chceme takhle postavit. Panelák se ztratí, tak to narušuje. Cože? No panelák, obří panelák se ztratí. No ale panelák ten je malej, to je jenom takový barák, víš co? Asi, no. Panelák není tank. Ale, takže ten tank jako postavíme. Já teda bych tank s dovolením postavil, mě asi zase budete hitovat, že jsem Crafty, ty jsi zase nacista jako představí německý tanky jako OMG.
Takže Crafty není nacista, ale natáčista, protože Crafty natáčí videa, takže je natáčista. Přesně to tak. To je asi první věc, co bych vám sdělil. A druhá věc... A já jsem co teda, když točím s tebou? Tak ty seš... Spoltočista? Jo, ty... takže Svater je spoltočista a vlastně... ty seš taky vlastní zrádce vlastně. Taky jsem nejhorší na světě, no. No, nebo z vlasti zrádce, ty vole, ježišmarja. Ale ten tank, většinou já jsem stavěl 5 bloků široký, že no, nebo postavíme zase ten mini, takový ten 3, že by ten podstavec... Já nevím, já jsem, tady to můžeš, myslím, že se to vejde, no. Jo, jo, ale, jakoby pak ten podstavec bude jenom, víš co, no. A jo, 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 to půjde. Jo, dá se to. Takže, podstavec, z čeho mám postavit ten podstavec, co? Já nevím už. Já nevím už. Takže, abych ho postavil... Ze stone bricku? To je kerej. No to ne, protože z toho bude postavený ten tank, šedivý. No, nebo, nebo bys ho postavil žlutej? Jakoby no. Pouštní? A nebo, no ze stone bricku, počkej. Já bych ho postavil ty... normálně, protože německý tanky dřív byly šedivý, tak v Minecraftu se německý tanky staví docela dobře. Tohle jsem myslel. No to právě, z toho bude postavený ten tank. Tak. Prakticky možná můžeš i ze dřeva, nebo z cihla. Ze dřeva to je blbý, když bys tank stál na dřevu, ne? Si to představ 60 tun, ty vole, na nějakých dřevěných prknech. Jasně, proč ne? No jasně. Asi možná to postavím z toho sandstone. Mhm. To bude dobrý. Takže. Jo. Asi tak nějak. A až mě tam zase budete psát Crafty Pulse, jako proč nepostavil jako ruský tank, víš, jako ruský tanky byly nejlepší a jako měl postavit tank a teďka nejlíp nějaký ještě objekt ne, 704 ne. A takovýhle tanky, který vlastně v životě vůbec nikdy neexistovaly. Jo, tak třeba objekt 704, ten myslím, že existoval, to je jedno. Prostě tanky, které byly... Nejlepší tanky byly kazachstánský. Jo, Kazachstán ten měl dobrý tanky, protože ten... Tam u nich byla výhoda, že vlastně měli nízkou spotřebu. Tam, protože těm koňům jste dali třeba jenom mrkev a pak jel, že? Přesně. To jako střílelo se, víte co, jako lukem. Ale to byl tak silný luk, že... No, že oproti jiným kazachstánským tankům byl docela dobrý. To teda. Takže asi tak. A víte co, čím větší luk, tím lepší, takže oni pak stavili... Ty vole, to mělo no. Normálně asi 2 cm ten luk. A prostě právě. Byl tak silný, že... Fakt masakr, jako to nechcete zažít prostě. To teda, jako tak. Takovou válku jste ještě neviděli. No právě no, takže, až mi zase budete někdo psát Crafty Plus, jako tak Crafty nemůže postavit ruský tank, protože tady nejsou zelený půlbloky a tank bez půlbloku se staví blbě a dopadlo by to jako ten tank, co jsem stavěl no do jednoho videa, teďka má docela dost jako... Takže hledejte video, který má hodně shlédnutí. Hledejte video, který má hodně shlédnutí a jmenuje se to myslím... Video. Soviet Heavy Tank, nebo tak nějak se to jmenovalo, já nevím. Takže postavím toho tygra, kterýho jsem stavěl a postavím ho tak, že mě zase všichni budete psát jako Crafty to vůbec nevypadá jako tygr, jako plz, kde jsi to vzal, jako rusím odběr. Takže ach prostě jo, no, tak... o jednoho odběratele méně kvůli tobě. No tak to je teda blbý, no, tak co se dá dělat. Možná to je až moc dlouhý, tyjo, na tygra, tyjo, ten tygr, jako... Ne, počkej, já hlavně už ani nevím, jak jsem toho tygra stavěl. To je jako asi... A jako Crafty Plus. Jako Crafty Plz. Plz. Přehnal. Já bych teda mohl postavit takový ty tanky, co mě posílal fanoušek, ale já to stavím jakoby podle sebe, takže to postavím takhle, když mě zase budete říkat. Jako Crafty to vůbec nevypadá jako tygr, jako plz, kde jsi ho vzal, vole. No, takže. Hele, už, tyjo, kolikrát v tom videu dneska bude plz? Tak to nevím, plus Crafty. Plus Crafty, kam jsem to jako dal, já jsem ten blok vzal a hodil jsem ho někam k melounu, ty vole. No, možná o kousek, já nevím, Svater mi neporadí, jak má být velký tygr, ty jo. To teda ne, no. Svater je plz. Ne. Počkej, ale mohl jsem postavit teda amerického Shermana, ty jo. Hele, co kdyby byly dva? Jo, to se vejde. Jo, tak tady, jo, a teďka mě nemůžou hejtovat za to, že jsem, vole, natáčista, vole. Přesně. Ne, no já vlastně jsem natáčista, že jo. Ne, to zase minule to někdo... To jsi neřek.
Doufám, že nejseš na to čisto. No já, jako já jsem na to čisto, jako nerus, nerus od Berples, nerus od Ruším od Ben, Ty vole, tady úplně proslulé dělo, ale tak, dobrý no. Počkej, Tigr měl. Ty vole, no mě se neptej. Vypadá divně, hele to je divný, ale jak jsem to postavil, ty vole. Co tady plus? Já nevím už. Bych to postavil, ale to by se dalo, ty jo. Ne, nedalo. Je to blbost. Já jsem totiž, já nevím, nevím. Ne, je to kokotina docela. Že takhle by to šlo, tam měl jakoby uskladněnou tu munici, ale teďka je zase nějaký ty... Tady bys mohl... To měl asi víc dopředu, si myslím. Tak to... Co stavíš? Počkej. Víš, že bych ten druhý tank postavil jakoby za něj a na druhou stranu, víš? Že by koukal. Tady bude takhle, bysme mohli nechat na billboard. Že tady bude postavený billboard. Čum tady. Kde? Potom. Jako do města? No ne, no to teoreticky může být taky, no. Teoreticky může být taky, no tak to je teda jako... Jako svatere plz, jak se to jako vyjadřuješ. Jsem hrozná, já vím. Hele, tohle je dobrý. Myslím si, že teď jsem to vychytal. Já teda když stavím Tigra, tak jak možná jste si všimli, že já ho stavím po každý jinak. To teda asi rušíte odběr teďka, já vím, ale jako... Ruším odběr. Ruším odběr. Tyjo, kolikrát už jsem taky zrušil dneska odběr. No, já nevím, já teda dostkrát, tyjo. A furt tam je. A furt tam je, viď. To je špatný, jo. To je smutný. Jak by řekl Emmet. Přesně. Tak. Takže. Tady uděláme takhle pásy. A nevím, jo, jak ten tank... Prostě tak ne, není to Tigr, je to... Je to tank. Je to tank. Je to prostě tank, tyjo. Tak to pochopte, je to tank. A co bych udělal kratší? Dělej si ho kratší, jak chceš, jo. Jo, já si ho zkrátím, nevadí ti to, svatere? No, jako ne, no. Jako ono to často někdy bolalo, no, takže... Tak to teda promiň. Snad mě nezrušíš odběr. Ruším odběr. Máš ho moc krátkýho. Tak to teda ty, vole. Jo, jako... Co jsi mi to chtěl předtím říct? Hele, chtěl jsem ti říct, jak jsem na brigádě, víš co? No. Tak tam je týpek. A on něco jako co dělám, nebo tohle, já jsem mu říkal, že jako jedu YouTube-ko hrozně. YouTube, víš? No, YouTube money, no. YouTube money a tyhle věci, přesně. A on mě říkal, jako vole, jak to celý funguje a jak jako to tam, vole, se musíš registrovat a všechny ty věci, vole, ty dobře bagruješ, kámo. No, a jak jako to je s YouTubekem a co tam jako můžeš dávat a nemůžeš dávat a všechno. A já jsem mu to začal úplně vysvětlovat a on prostě jako, že jako co a tam dělám za videa, že jo, jak jsem mu říkal jako různě jako z her a takhle, prostě co mě baví a co baví lidi a prostě co nás baví a všechno a tak dále. Tak, on mi řekl, že prej jeho syn to taky jako mrtě žere, víš? A že... Ale to když postavím černý tank. To mi je jedno, no, že? Dělej, rychle. No ježiš, promiň. Že prej, on jako taky paří tyhle ty hry, jako, že přímo jako Minecraft jede a takhle. A že by to jako mohl zkusit taky, říkám tak jako proč ne, že jo, se mě zaregistruje, toto tamto prostě, začne to natáčet a tohle, že jo. No, a on potom něco, vole, s tím partnerstvím. A že jako ne s ním, že jo, ale jako vole od nějaký společnosti. Aby měl jako ty těžký YouTube money, že jo. Mm-hmm. A jak to jako funguje, já jsem mu říkal, že vole, to můžeš si zařídit přes nějaký třeba ty externí společnosti a takhle. Jak je třeba, víš co, Social Blade nebo takhle, že jo. No jasně, no. No, ale že to já neumím, protože vole to já nemám. A... ale napsal jsem mu to jakoby a to, protože já nevím, jak se tam na tom registruje nebo takhle. To je jedno. No a on, že prej tam udělal video, bylo tam asi 3 dny a že tam dělal nějaký jako snad pasti nebo něco takového, nějaký redstone prostě, víš co, Minecraft. Mm-hmm. No a že prej vole lidi na to nějak začali koukat, já nevím, co, jestli jako, co to znamená, že jo, že začali koukat nebo představu o sledovanosti, protože já když jsem v roce 2008 si založil YouTube a v roce 2009 jsem tam začal nahrávat první, videa. Když se vám ještě, vole, tak to máš už 6 let. No právě.
A takže to byly takový všechny ty naše dubbingy. Vypalovači her z toho. Útěk z vězení, jo, to bylo ono. No, ale ty už si asi dneska nikdo nemůžete pamatovat, protože já jsem je před nějakou dobou smazal. A to byla doba, kdy jsem měl, já nevím, no to jsem neměl odběratele, já si myslím, že v té době ještě odběratele ani nebyli. Jo, mimochodem mě teda můžete někdo napsat, od jaký doby jsou na YouTube odběratele. No a víš co, tak jsem si třeba myslel, že když jsem měl 14 sklidnutí, že jsem byl jako ultra profík mák, prostě hardcore úroveň, tyjo, level pro. A tak teďka nevím, jak on to má, víš. A já jsem mu napsal jakoby svůj kanál tomu týpkovi a on to dal teda tomu synovi a on si se na to koukal a prej zhodnotil situaci tak, že prej asi jsem na úplně jiný úrovni než je on. Tak jsem se tak smál jako teda. Ty mede. No. Ale jde o to, a teď se svatere, to vole, podrž, že on jde, není to nějaký vole jako ultra kid, víš? No. A jde na stejnou školu jako jdeš ty. To je hustý, co? Ještě do stejný třídy, ne? No to asi už ne, protože on jde asi na jiný obor, jak jsem tak pochopil. Ale hustý ne, takže se tam bude potkávat s celebritou Svetr.cz. Jo. No to je, no. A prostě to bych třeba nechtěl, abych přijel do školy a tam... Jo, lidi, transparenty vole, svater, jo. No ty vole, to vážně nechci. No tak smůla, no, jako už je to tak prostě. Ne, tak on, jako víš co, já si myslím, že na ty videa asi nebude naše stejnak nějak koukat nebo takhle. Takže si myslím, že asi tuto informaci jako asi nezjistí nebo nebude mu sdílena, jak bych tak řekl. Tím pádem... No tak já bych to jako by mohl říct, kam jdu na školu. No tak to jsem právě já záměrně neříkal, protože jsem si říkal, tak jak chceš ty, že jo. Když to budeš ti říct, tak to řekneš a když ne, tak ne, takže jako asi no, tak. No. Takže svater si to rozmyslí, jestli vám to řekne, kam jde na školu. A zatím, co se to bude rozmýšlet, tak já vám můžu říct, že tady stavím nenacistický tank, tyjo. A to je jako teda, to teda mě teďka přibydou odběry, jako. Pustý. Protože Crafty Pulse jako to. Crafty, ty už jako nejseš natáčista, jo, tak to teda jako. Crafty už nenatáčí videa, tyjo. Ne, to mě prostě úplně dostalo, jako tyjo, to je... Počít, co jsem tady postavil zase, vole, ježišmarja. Prostě jako, a ty jsi jako nacista, jo, tak to jako teda Rusy modber. To fakt zabil. Jsem byl dneska na serveru, tyjo, a furt mi to tam hlásilo warningy. Obchody. Tam... Co? Obchod, vždycky. No. Nevím, proč to dělá, mě to nemrla taky někdo psal, tyjo, že mu to dělá. Tam mají nějaký... Zalagovaný. Ne, tak to píše taky někdy, když má někdo ty, že jo. Mody. Tak, no. No, já vím, no. To jsem taky už fanouškům prozrazoval. Neboli oznamoval. Hele, co já teďka, to nebudu potřebovat. Já tam totiž to ani musím osvětlit, nebo oni by se tam zase spawnovali nějaký netopíři a podobný pofiderní existence. No. Tady teda to asi nějak osvětlovat extra nemusím. Protože já jsem to totiž celý vyplnil, takže to je docela fail teda. To bude zase zrušený chodbíru, tyjo. A jako Crafty Plus. Crafty Plus. Plus. To je vždycky nejlepší, ale plus. Ano. Jako, ano. Ale chce blbý. Chce hodně blbý. Co pak? Když je Sherman větší než tygr. LOL. Ne, prostě to jsou dva tanky. Dejme tomu, že jeden je americký a jeden je německý, ale tím to končí. Prostě to nejsou nějaký, vole, tygry, nejsou to, vole, nějaký Shermany, nejsou to, vole, nějaký, vole, pantery, nejsou to, ty, vole, Pershingy, není to nic, ty, vole. Oh my god, sem nejde dát ten billboard, skorvanej. Proč nejde? No klikáme, kde byl a furt se mi tam nechce dát. Aha, no. Já bych tady si s dovolením vzal nějaký koleje nebo něco takovýho. Ne, a, už tam je, na jedné straně a hodím ho i na druhou. No to nepůjde, no tak to nic teda. No tak to teda, ježišmarja. Hej, to vypadá docela, ne, to vypadá úplně dementi. Ty jo. Dobře. Takže tohle by byl náš pomník. Jo, ještě teda, tady. Kde to je? Ježiš, ty jsem se tady
převalil myš, no to nevadí. To se možná mohl dát jiný typ jezdový kola, ale no, to je na to kašlu. Mně se většinou dával světla, ne, na ty tanky, nebo nevíš, jak se jsem dával dřív světla? No, to tanky vážně. Asi neměly vzadu světla, ne? No, no. To já nevím vůbec. Jako proč, aby svítili, aby každý viděl? No, tak kvůli auta měli vojenský světla, ale jak to nepoužívali. Jo, ale tanky měly světla, ale asi jenom vepředu vlastně. Právě jako. Protože vím, že to bylo v jednom dokumentu, že týpek říkal, že taková léčka, ty vole, to je dobrý. Dobrý billboard. Že použili jakoby to světlo a oni si ty, no ne oponenti, ale jak se to říká ve válce. Nepřátelé. Nepřátelé. Aby si mysleli jako, že to jsou jejich tanky a oni normálně kolem nich projeli a oni nic neudělali, že jo, to je právě sranda. No, to je divný E, takže napíšeme jenom, budeme jako Crafty Plus a budeme psát bez diakritiky, takže venovano vojakům padlým během druhé světové války. A tady mě chybí tečka. Ne dva světové války, ale druhé světové války. Teďka mě zase někdo napíše, vole, že jsem nejenom, že budu natáčit stále, ale já budu ještě zároveň ty vole nějaký ten nekrofil, jo, nekrofil, protože jsem napsal druhá světová válka a ono to je jakoby zkratkou, takže SV válka. A teďka mě někdo řekne, že to je svatá válka. Jo, a budu ten! Ty mají přece ty svatý války a tyhle ty věci, vole. Ještě co musím dát ten skoro. Víš co, muslimáci. Takže budu Arab, jo. Jako, jo. Respektive jako, víš co. Jako mě, co tam měl za obrázky, přiznej. Jako Crafty Plus, co to bylo za obrázky, to bude právě ono, mně to je jako fuk, jako. Ale to bude zase Crafty Plus, takže, tak. Hele, čum, jak jsem to postavil ty tanky? Co počkej. Jak ten billboard ještě, tak to ještě. To znal na druhou stranu taky, nebo jsi tam dal něco jiného? Jo, tak je to. No. Billboard je dobrý, ty jo. Nejlepší billboard by byl takový to, jak je udání vždycky zde místo pro vaši reklamu. Volejte 721937. Teď jsem skoro řekl svoje číslo. No. Dobrý. Co tanky? Hej, tak ty jsou hodně dobrý. Jo? No, takže tady... Já jsem tady nechával jeden blok, tyhle, na tu cestu, tak to můžeme zas... Ne, nech to. Tam bude palky. Kytičky. Aha. Kytičky, vole. Jaký tam dát kytičky? Nějaký nenacistický? Tyjo, ale tulipány? Ne, ty já nevím, jsme tady vyber kytky, nebo mě někdo zase řekne, ty vole, že jsem vybral nějakou kytku, kterou měl, ty vole, někde Hitler ve váze, ty vole, že jsem, vole, načista, vole. Tak, zavřu oči. A třeba. Jen pro tu modrou orchidej. Teď je zase někdo řekne, no Crafty Plus, to byla jako bílá orchidej. A tu. Nebo... Ty vole, zase růžovou, to už si děláš kozy, ne? Takhle tyhle. Ne, tam mi to chci vyházet. Jak jsem to udělal velký tamhle? 64 kytek, dobrý, jsi fakt dobrý. Čili červenou, jo, tu jsem tady měl taky, hele. 2, 3, 4. Červenou bych nakombinoval s růžovou, to by mohla být dobrá. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No. Nebo oranžovou. To tady to nevíde. Červená, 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 takže sem bude růžová, růžová. Tady červená, ne, tyjo, já to prasím, já neumím sázet kytky. Crafty Plus, ty vůbec neumíš sázet kytky. Tak to seš těžký, rovná. To jako moje máma totiž dělá tam a tam a ty a zjistila, že vůbec neumíš sázet. Jako, počkej, jako to tvoje máma dělá tam a tam? No. Jako tvoje máma? Tvoje máma. Tyjo, to bude tím, že se mě chce spát, no. Ale chce. To chce, no, protože ty je zase budu spát bůh ví kdy. Kvůli tobě, kvůli tobě. Ale kdy budeme stavit tady nějaký ty moře a hory a tyhle věci? No, tak to až zaprší a uschne a z nebe budou skákat žáby. Piškoty. Dneska žáby. Ale budou nažraný piškotama. Přesně. Tak super. Já to jako říct nechtěl, ale... Nevíš co, já bych totiž tamhle někde, třeba tamhle, jak začal stavit tu horu,
tak tam bych takhle postavil takovou jakoby, ne, kotlina je jakoby taková proláklina, že jo, takže, jak se tomu říká, pohoří? Nebo, já nevím, prostě, že by to bylo jako, no, taková jakoby, takový menší hory, a potom bych postavil takový brutální kopec velký, s tím, že nahoře by byl sníh, víš co? Jasně, no. Tak ono, když to dostavíš do nějaký výšky, tak už Minecraftu vlastně samo sněží na ty hory přece. Fakt jo? No, to už nemůžeš najít normální sníh. Jaká to musí být výška? Tak to nevím. Ale tak to necháme na fanoušcích. Fanoušci nám určitě teďka napíšou, jaká to musí být výška, jak vysokou horu bychom museli postavit, aby... A tady jsme, počkej, tady jsme na úrovni. Tady to je hodně nízký. Tady jsme to bohužel na úrovni jako 7, protože viděli jste tam, když jsme to odpalovali, ten bedrock, takže škoda, že to není třeba, kdybychom byli na úrovni, já nevím, třeba 60, tak už bychom ty... Chce se ti to stavit znova to město? Cože? Chce se ti to stavit znova to město? Jo, tak to jdem odpálit. Jo, dobře. Tak jo. A počkej, já postavím ten billboard aspoň. Ty jo. A nehodí se tam ten obraz a nehodí. Já už jsem si ten tampon vydegeneroval z toho. Hele, běž zatím házet na druhou stranu ten obraz. No, já právě nechci. Protože crafty plus, že jo. A teoreticky tam vlastně ani být nemusí, no. Hele, jsem ten tak trošku upravil. Dobře, co mám ještě stavět? Počkej, tak. Počkej, až sem hodím ten. Já si vezmu ještě ty páčky, který jsem tam dával kdysi jako vejfuky a možná to není úplně špatný. O, to je celý. To no kámo. Tak, no tak. Zetko, viděl jsem Zetko. No tak, jo! Já jdu se, co mám stavět? Já tady postavím nějaký auto. Tak jo, postav auto. Protože ty jo. Jste mě už možná dlouho neviděli, jak stavím auto, takže teďka už možná ani nevěříte, že ještě umím stavit auto. Což upřímně se vám vůbec nedivím. Auto totiž postavíme tak, že si vememe. Jo, paučiny se budou hodit. Co se ještě dává dokol? Něco jakoby... Jak já jsem minule říkal, že dokol musíme dát něco kulatýho. A někdo mi napsal, crafty jako plus, jako co kulatýho, ty lidi v Minecraftu jako ale nejsou. Kulatý věci, tyjo, jako... Ty billboardy jsou hustý. Jako dobrý? Jo. Yeah. No, takže vidíte, jak vidíte sami, tak v Minecraftu opravdu jsou některé kulatý věci. A můžete si je dokonce dát na třeba auto. Třeba do pusy. No taky, ale třeba na auto, respektive jakoby do kola. Jo, to taky. No. Teďka už jsem asi prošel snad úplně všechno. Ty kytky jsem dal hustě, jak to, jak, přesně jak se to mění ty u těch tanků. Co se mění? No, tak no. To je dobře, ne? Jo, však to je hustý. Co myslím? Já jsem tady viděl jednou fanoušek, když jsme byli na tom eventu, tak on tam dával dokol snad nějaký, nevím co to bylo, tyjo. Nějaký plevel nebo já nevím, tyjo. Zkus si dát ty kytky, jakoby, jak to máš, tak. Kytky, počkej. Tam máš kytku. Jo. To víno dával dokol. Teďka, když se na to fanoušek kouká, tak si asi vzpomněl, že to dělal on. A že se to docela líbilo, takže když já postavím auto, aby to bylo v nějakém kontrastu s těma zelenýma barvama. Hej, svateret, jo. Můžu to postavit, můžu, viď? Tu čáru v oblok delší, víš, aby se tam ty auta jakoby vešly. Jo, můžeš. A ona původně byla, pak jsem jí zkrátil, mně to přišlo dlouhý, tak. No, ale oni ty auta jsou dlouhý, no, takže víš, že tobě některé věci přijdou dlouhý, protože víš, co tím chci říct, no, ale... Na stejno. A jako pš. Dobře, no, dobře. Tak, tady k nebudou dva žádný auto. Tady k nebude tohle. Ještě se jenom ty butony. Tohle a tohle. Tím pádem teďka... Postavil jsi to další? Jo, viď? Ne, nepostavil. Na té druhé straně ne. A teďka tady stavím chodník. No ty jsi ale dobrý jako jídáš, tyjo. To jako jak si to představuješ. Nebudu těch aut stavit zase tolik.
Tady bude mini auto jedno. Někdo mi tam minule psal, tyjo, že to auto vypadá jako Volkswagen Brouk. Já už vím, co jsme chtěli ještě dneska postavit. No, povídej. Benzínku. Benzínku? To jako fakt. Jo. To je docela velká stavba, ne? Jako, že... Na ně právě, že? Když ji umíš postavit. No já ji neumím postavit. No tak ano, takže to je jedno. I tam frame. Tak já se do ní pomalu vrhnu. Tak se do ní vrhni teda. Akorát si tady na Google obrázky uděláme reklamičku. Najdu. Jo, to si, teď jsme udělali reklamu Google, to je teda jako, ale to teda... Jsme dobrý. Ne, to nejsme dobrý, to jako ruším odběr. Ty rušíš odběr ze svého kanálu. Jo, ruším odběr ze svého kanálu. Ale jde to vůbec si dát odběr sám sobě, to nejde. Nejde, no, ale to je jedno. No tak jako... Benzínka, dělej. Jak by řekl můj bratr, je to logická píčovina. Kdybych si zapamatoval tu benzínku, kolem kterých jsme projížděli, tak jsem mohl postavit. Jo. A ještě mě minulé dostal týpek, tyjo. Jako crafty plus, jako proč mluvíš tak sprosté, já taky mluvím sprosté, ale bez těch sprostých slov by to bylo lepsi. No tak bohužel teda asi fanoušek málo kouká na moje videa, pokud opravdu jako neví, nebo takhle, tak doporučuju se kouknout na dokument od Černobylu, kde už v traileru jsme řekli, co je na dokumentu nejlepší. A to, mluvit to, že je tam přes 100 sprostých slov, což je pravda, protože jsme to opravdu počítali a jich tam asi 104. Dobrý, ne? Málo. Já vím, ale jak snažili jsme se. Musíš to postavit naproti tomu. Naproti hasičské stanici. To není špatný nápad. Jako crafty plus můžu. Jako plus můžeš. Počkej, to tady není... A co to postavit někde jakoby u té silnice? U který? U té dálnice jaké jakoby? Já bych se spíš postavil tady, protože víš co? I ve městě jakoby bývá mě třeba. Však jich můžeme pak postavit. Tak jo? Tak si ji tam postav! Mě no to jedno! No postavím si ji tady! No tak si ji postav, ale řvi na mě! No jak postavím to, si vole? Tady jako. To si to vůbec dovolíš mi do toho kecat jako. No tak dobrý, prosím tě, hele vole, už to, ale už stačí, vole, už stačí. Jako nedělej ramena. Jako vole, vole, kurva vole. Co si to vůbec dovolíš na mě mluvit? A co ty do mě, když já do tebe ne? No ty do mě právě že jo? No to, co děláš Dylina, co děláš tady Hariky na mě? To si myslíš, že jsi lepší než já? Jo. Když máš o 3 děti víc? O kurva, já mám děti? No, tak vidíš ty Dylina, tak jsme s Ferem 3 utopili, no a co? O kurva. To byl takový příběh z Broumova, inspirováno Broumovem, jak by. Tam, tam, tam. Tam, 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 tam. Víš, že já stavím divný auto. Hnu se. Žádná novinka. Aha, no. Aha, no. No to je jedno. Takže. Hej, tohle by ale mohlo být ultra divný auto. Jo. No to jsem zvědavý, co z toho vznikne, tyhle. Takový patvar, ty vole. No to nevypadá špatně. Dobrý, no. Tak jsem si myslel, jak postavím hnusný auto. Tak, jak... Co postavíme z tohohle? Jo, tohle bude kombík. To mi tam minule taky někdo psal. To je právě nejlepší, když máš hodně dlouhý video. Jo, to jsem vás chtěl poprosit. Když budete na něco reagovat, co jsme říkali ve videu, proč já stavím napište tam čas. Jo, napište tam čas, ve kterým jsme to říkali. Protože když mi třeba... Když vy dám příklad, jo, my třeba řekneme třikrát ve videu, co si myslíte o tom a o tom, a vy do komentářů napíšete, jo, myslím si, že to je dobrý. No, tak, no, tak dobrý to je, ale já nevím. A my jsme v prdeli. Co, no, a my potom nevíme, tak jako Puls. Fanoušci Puls, ruším odběr, tyjo. Jo, no, rušíme vám odběr, fanoušci. Jo, tyjo. Takže to by bylo jako fajn, kdyby třeba jste nám to takhle jako
řekli právě, no. Ale to je jenom taková jako to, když mi, víš co, to je právě to, co jsem říkal, my jsme to museli říkat pořád dokola. A do blba. Jo, pořád dokola, že ten server, který jsme měli, byl jenom na jeden den. Pořád Přesně. dokola, že prostě my tu sérii... A jako fanoušci ten server byl jenom na den. Ano, že tuhle sérii natáčíme sami a nezvem si sem lidi. Pořád dokola říkat, jo, že save bude v 10. díle. Takhle. V 10. díle bude i něco, na co se můžete těšit. No, na něco, na co se jakoby můžete těšit, jo, ale já z toho upřímně radost nemám. Původně jsem si říkal, že to bude super, ale pak jsem si řekl, jo, no, to je jedno. Uvidíme, ale víš co, no. Lol, co jsem tady postavil. Co jsem to postavil za hnusáren? Jo, tohle bude kapota. Tohle bude střecha. Hejte páce, dobře, taká rat, jo. Dobře. No, takže tohle vidíte, takový moje rychlostavení, rychlo autíček. A já to jsem vybil docela teda to, jako, ale prostě můžete tady na tom vidět, že... Craft je stavěč. Cože? Že jsi stavěč. 3000. Stavěč, no to je dobrý. Mohl bych být třeba stavitel, ale to ne, to říká každý, že jo. Jo, jsi natáčista, jsi stavěč. A ještě jsem ten arabák. Arabák, přesně tak. Ale ty se tomu teď směješ, ale znáš, to myslíš vážně, víte, znáš skupinu Orlík? No. Tak tam se zpívá v jedný takový písničce. Až nám vlítne do Evropy vlna Arabů, to nám možná zkazí na dobro náladu. No, něco na tom pravdy bude, ale jako... No, ale, nebudeme... my budeme jako točit dál. My budeme točit dál, no, jako venku se budou mydlit natáčisti versus Arabové, ale my budeme točit. Právě natáčíme a venku se to střílí. Jo, víš co, vždycky když natáčíme, třeba je bouřka, tyjo, svaté, venku je bouřka, a teďka budeme natáčet, tyhle, tady zase někdo střílí s raketometem, tyhle, to čuráci, běžte do hajslu. Svatere, venku je válka. Nefádí, toť dál. Svatere, taky teďka u tebe v ulici projíždí tank? Ne, tyhle, hele, kolona obrněných transportérů. Hm, ty tady byli před chvilkou, no, to je... A nebo kolem mě právě prolítla atomovka. Počkej už zase, tyhle, tak to zase spadne u nás, tyhle. To zase mi spadne internet. Jo, no. A víš, že atomovka je radioaktivní, no ale tak o to až tak nejde, ale ty nepojde internet, víš. Jo no. Jako Crafty Plus nepojde internet. Ty plz. Proč já si vždycky beru ty schody, když je podívá na tu moji benzínku, to vypadá strašně na to jedno. Cože? Přeď se podívá na tu benzínku. No ty vole, jestli tohle bude vypadat jako benzínka, tak dostaneš piškot. Jo. Takže budeš v ohladu, viď? No, to teda no. To je v háji. O kur. Jak minule nějaký ten týpek, víte, to jsem neříkal vlastně. Já jsem na Facebook dal obrázek. A totiž nějaká ženská něco kopí, teda jo, že, jo takhle, prodával jsem mobil, aby jsme tam začali něco komentovat. A ona, že prej se chováme jak 12letý děti. A já jsem tam dal ten obrázek o kurva, že jo. No a nějaký týpek se tam do mě pustil. Já, že jako proč, prostej, no. Proč ty ženský nadávám, že jako ty jako sranda v pohodě, jako, ale ty nemusím hnedka nadávat, ty takhle. Tak jsem mu tam jenom hodil takovýho toho smajlíka, jak máš jakoby pomlčka, podtržník a pomlčka. No jasně, no. Takovýho toho jako omg, ty jsi nic nepochopil, kámo, ty jsi to vůbec nestih, ty jo. Takový, tak ty seš úplně v piči. No, ty seš úplně jiný, prostě. A jsem zase auto oranžový okna, že jo. Jo, to vypadá jako autíčko Hot Wheels, ty jo. Ty měli taky oranžový okno, a tohle to bude úplně Hot Wheels. Ty jo, to je autíčko, takový alien, ty jo, to je dobrý. To bude mít šedivý okna. Tohle tyhle. Ještě, že to je starý svater, ty jo, ten by zase postavil prostě úplně. Úplně červený, růžový okna, všechno, ty jo. A jako Crafty. Crafty, ty mě jenom hejtuješ jako. Hele, auta dobrý, ty jo, myslím. Nejlepší je to alienský, to miluju. Já jsem totiž dal, no to je jedno, to bys musel vidět. Já se jdu kouknout na tu tvoji special benzínku, stavíš doufám aspoň Euro Oil.
Co? Tak se omlouvám, mě se tady trošku zasekal počítač, ne, on se nezasekal, ale tady je, to, tady je takový to automatický ladění, jestli víte. No teda, co to kurva stavíš? Nevím. Prosím. Ne, ale to je dobrý. Akorát jo. Já nevím, jak bych to udělal. Jo, já jsem mu cedulky. To jsem vám vlastně neřekl, tady je takový to automatický ladění, že jo, a prostě to je ono. Čumpo, sám, tady bys mohl postavit jakoby ty ceny, jak jsou vždycky. Jo, já vím, ale co bychom toto? No, já bych to udělal asi do nějakých barev, ne, tu benzínku. Byla by dobrá. Tady je třeba červeno-bílá, takže možná... Červeno-bílá se mě líbí, ale nedělal bych to, když to je vedle té hasičské stanice, vypadalo by, že to je hasičský. Já bych asi udělal ten Euroil, ten je jakoby... žluto-modrej, že jo? Jo, ten jsem tady, jo, ne, zelenou-modrej. Zelenou-modrej? Já tady mám zelenou-modrej. Ale to je nějaká fotka, tady je napsáno teenager přepadl benzínku. To mi je jedno. No, je tady zelenou-modrá. Tak dostal žluto-modrou. Počkej, tak to je možná, ne, vole. Si tam zadej někde Euro-oil, tyhle, to musí bejt. Zkus to najít, tyjo. Jo, a mohli bychom to postavit z těch lapis lazuli blok. Tyjo, to by bylo hustý. A žlutej pruh. Píše? Jak se to píše? Euro oil normálně. Tyjo, my máme v Brumově benzínku a ona ani neví jakou, tyjo. Jo, tak ty myslíš tohle naši, no. No. A to je většinou, to je celá modrá. Jakoby. No to je jedno, tak to tak prostě postavíme svaterovou benzínku, vole. Tak ji postavíme modrou. Jo. Počkej, tyhle, to, ty sleby bysme mohli bílý. Bílý? Tak bude modro-bílá? Modro-bílo-žlutá, a je to. No tak, modro-bílo-žlutá benzínka. A nebo to můžeš postavit z těch sandstone slabů. Oho, dobrý. Dobrý no, tyjo, já mu dám takovej nápad, tyjo, a já ono vůbec nevyužije, jako. Já se tady knazdá, tyjo. To je škoda. Co bych tyhle ty takhle hodil? No, to nejde. To nejde! O kurva. O kurva. No to je jedno, prostě já nevím. To tady a už jsme zase zprostý, už jsme ty nejhorší zase. Ne, ježiš, to je zase bude zrušený odběr, tyhle. Já už to nevydržím, ale lidi budu zrušený odběr. No. Takový je život. Já vím. 19,45 litrů někdo natankoval za cena. Tyjo, teď tam budu psát úplný, ale ho fakt hovadiny. Kolik stojí benzín? 36, ne? Nebo tak nějak. Počkej, tady někdo byly i ty ceny napsaný. Ne, mě se to nechce počítat, jo. Tak prostě vzal 19 tady, litrů počkej. Za... Ne, to je jedno, ale já počítám 19 litrů, kolik by stálo, že jo. Aha, no. Počkej, nějaký to... naturál, 35,60. Jo, ale ty jsi mě vůbec nestih, kámo. Počkej, co tam máš teďka? Já počítám, kolik, ježiš, to jsem to tady. Kolik by stálo 19,45 litrů benzínu? No to nevím, co jsem ty vole googlil? No právě, já tam nebudu psát ty halíře. Prostě tady se nejde na halíře. Cena, množství a... to je asi všechno, ne? Dobrý. Množství. To můžeš vždycky udělat jenom, že jo? Že vždycky... Z druhé strany je jakoby jiný. 9,35. Cena. 467 k. A tady se bude prodávat nafta. Kurva. A tady se bude prodávat. Tak to ještě zruším teda. 19,45. A svater mě mezi tím zastavil, tyjo. Jako svater plz. Svater plz, jako proč si zastavil Kraftyho, tyjo. Ruš jsem odběr oběma. Kurva.
Tady se bude totiž tankovat LPG, kdežto tady se bude tankovat, počkej. Tady totiž přijel kamion, takže tady se natankovalo 220 litrů. Ne, tady přijelo Lamborghini LM002, který má zhruba takovou. Jasně, ty tam děláš ty, že jo, ty zápočty. No, právě. Cena. Ty jo, tak to bude raketa, to bude 3469. Kco? Piškotu. Kco? A tady se tankovala... Tady, jo, tady se tankoval benzín. Což je teda... Natural 95. Což dává smysl, že jo, přijel ruský nákladák, natankoval Natural 95 a odjel. A nezaplatil. Nezaplatil, tak to je Rusko, no. Nebo to mohl být taky Polák, no. Jako, jo. Jako, jo, no. Tyhle, to už je taky úchylný, tyhle. Jo. Aha, no. Tady... Aha, no. Aha, no, no to teda je. Tady někdo natankoval 69 litrů. Respektive, ne, počkej. Za cena 12,50 a tankoval elektriku. O kurva. Elektřina. Tak, to je takový easter egg prostě. Dobrý. Co tady ještě tak bývá, tyjo? Takový ten, tak chceš postavit takový ten velký ten? Jenže co tam to jo? Tady postavím to, jakoby na ty, na kamiony. Jo, to odpočívadlo, jakoby. Ano, no. To je ale blbý to stavět, jo, já nevím, no. Ale jo, takhle to půjde, hele. Mám nápad. Hele, a tu samotnou benzínku bych postavil z těch cihel, ne? Mhm. Nebo z těch stanbriků. Ne, z těch, právě z těchto cihel, čum. No a kde seš? Jo, hej, no tak to je hodně dobrý nápad. Jo, se myslím, jo, konečně Crafty něco vymyslel pořádnýho, ty. To je ono, jako. Jako konečně, jako Crafty Post konečně jako si něco vymyslel, tyjo. Jako už byl čas, jako jako, ne, jako dávám odběr, tyjo, na chvíli, teď teda. Teď už to můžeme zrušit. Teď už to určitě můžeme odpálit, odpalujem to znova. Tak jo. Jdem na to. Jako? Jdem na to. Nafta. Tak. Svaté. Jentička. Omega. Jo, to bude dobrý, tak Natural 95. A dole se bude prodat. No tak. Natural 98. Toto se bude prodávat za 36. Kolik máme času? No, ať nebrečíte. Kolik točíme? Jo, to nevím, hele. A toto je za 38. No dobře, tak 90. A ještě se bude prodávat LPG. Za... nevím kolik. A... jsem to mohl možná posunout, že jo? No to už je jedno. A CNG. A to bude stát 16,80 nebo 16,90 a tady to bude stát, teď nevím vůbec, jestli je LPGčko, teda CNGčko je dražší, takže to bude stát 19,20. Ne, hovno. 19,69. Super, tak. To by šlo, když to vůbec není k přečtení, ale tak. To mě zase úplně úspěšně mega přerušil nahrávání, protože tyhle ty zase to automatické ladění. Takže my tady takhle rozbagrujeme benzínku, dobagrujeme a uděláme ji. A pak vás vám asi ozvem a řeknem vám, jak dopadlo naše dostavování. Přesně tak. Takže čusnus. No teda je, pojď sem, obsluha, kurva. Obsluha. Dobrý den. Ale máte drahej benzín moc. Já nechci. Ale hovno. To, ale tak to jako... To jak můžu platit tolik jako... No, prostě zaplať. Zaplať. Já nechci.
Zaplať. Ne, já si jdu koupit, já si tak ale ještě pračku si vemu k tomu. Dobře. Tak jo. Tady máte. Super. Beru, jo, mám pračku, jupi, jo. No, takže tady vidíte, jak se nám na benzínce běžně úplně normálně prodávají pračky a hlavy lidí. Je to trošku mexická benzínka teda, protože hlavy usekaný lidí. Tohle si vůbec nevšímejte, jo, to svater se rozhodl, že tady na benzínkou postaví dálnici, ale to jako... Povede tady dálnice, naše. Prejte úplně normální měřek, jo. Tak. Ano, jaký budeme říkat? No. Bude se to jmenovat dálnice SC. Dálnice nebo, SC, no. Nebo D... Počkej, dálnice CS. Jako crafty a svater. Co, jako prosím tě tohle? To mají být VC. Budoucí. Jo, dobrý, tak já si jdu sednout na záchod teda, tak? Jo, to jo, to je parád. Budoucí, říkal. No to jsi řekl pozdě. Už tam máš hnědý náklad. tak to dík, no. Dobře, takže tady máte myčku. To jsem postavil já, takový, já líp jsem to neudělal. No a tohleto, myčka se ještě docela povedla, ale tohleto to je stojen na foukání pneumatik a tohle je vysavač, kdybyste nikdo nepoznal. Jak se teda taky nepoznal, to je jedno. Prostě vidíte dvě nějaký, jakoby parkovací místa, takže o to jde. Přesně. Takže, no. Jestli když nebude kde zaparkovat, tak zaparkujte tam. Tu můžeš ukázat naše super nákladňáky. Nákladňáky, ano. Ten jeden, ten je takovej hustej, že má vzadu návěs s jednou nápravou, což by jako tak nevadilo. Je postavený z tohohle jílu, nebo co to je. Jo, je to nějaký jíl. No. No, je to jíl, no, je to jíl. Tak. Dobře. A tady vidíte takhle super. A tohle ten nákladák, ten je trošku víc epický. Takhle vypadá docela normálně, jo, když se koukáte zepředu. Počkej, ty stejně postavu takhle. Tak vypadá takhle docela zblitej. Co? To nebylo zaterasený, tam jsme mohli dovnitř. No a... Ale víš co, to vypadá jako obličej toho. Jo, no, hlavně on se směje ten nákladák. A takhle na vás může mrkat. Hele, koukej, příběh šatlovokého nákladáku. Jo. A jo, je dobrý, bereme ho. Je drsnej, bereme ho. Jo. No takže to bylo všechno z dnešního dílu, kde jsme teda nakonec město neodpálili. Ale jako takhle, když to jako ukážu, tak to vypadá docela už dobře, tyhle. To město? Jo. Mm-hmm. Musím říct, tady si udělám takhle screeny, tyhle. Jo. Jo. Super. Jo, seš drsnej, beru tě. Takže benzínka by byla. A to je všecko z dnešního videa. Pokud se vám video líbilo. Ale já bych to stejně odpálil. Vy to like, já vím, já taky, ale to třeba zase příště. Zase příště budeme. No, Svater bude stavit dálnici a Crafty jde spát, protože zítra musí vstávat jak dement, vole. Přesně tak. Takže se smějte, čus, hnus a zdarec. Ne, teď poslouchej dobře, ty mlíková čokoláda z Chomutova. Něco se mi vysralo na mým moskvíči. Nevím, kde to chrčí, nevím, co to srčí.